Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Darkest Dungeon. Minule jsme docela úspěšně prošli jedním dungeonem a jako docela dost úspěšně. Ale máme od minula ještě nějaké požadavky na přejmenování. Jsem se vás ptal, jestli po sobě chcete někoho pojmenovat. Tak se tady podíváme, ano, máme tady tři nové hrdiny. Kolik jich můžeme mít? Tři, to je docela osud. Jdeme na to, jo, Bajnarde, jdeme na to. Pojď, všechny vezmeme. Určitě v tom bude taky nějaká taktika, že jo? Že člověk pak nebere úplně všechny, ale bere třeba jenom někoho a vybírá si, koho si vezme a... tak dobří to ještě nejsme, takže bereme úplně všechny, který máme. Protože stejně nám určitě zemřou. No, pak tady máme zase nějaké požadavky na to, abychom je pojmenovali. Takže tady Radex prosí, abych Bajnardovi dal jméno Rupík. Tak z Bajnarda bude Rupík. Bajnard zrovna takový docela dobrý jméno. Ale dobře, bude z něj Rupík. Máme na výběr ještě nějaký barevný... Trojka, čtyřka, hele, čtyřka, necháme mu čtyřku. Co jsme dali Senjinovi? Senjin má dvojku, tak abychom si nějak barevně jako poznali taky, že jo. A Mortejna ještě chtěl Ciller 222. Tomu mám dát jméno Ciller 222. Dobře. Takže Ciller 222, takhle numerická nefunguje, zajímavý. Tohle je dobrý, to se mi líbí. A on je malomocnej teda Ciller. A tohle je pomalé tasení, rychlé léčení, minus 4 rychlost v prvním kole, wow. Co dělá ta rychlost? Počkej, tady to máme, rychlost. Dva základ zbraně, nula zbroj, co dělá únik, základní zbroj. Úplně není moc jako plus 2,5% základ zbraně jako útoku zbraně. Základní poškození 8 až 16, základní kryt 2,5, rychlost 2, jako rychlost je jako rychlost útoku a tahle rychlost modifikuje rychlost tohodle. No nějak tyhle ty vlastnosti ještě úplně nechápu. To bude muset někde si vyhledat, bohužel. On je typická první, druhá pozice. Může být teda kdekoliv, může být na jedničce nebo na dvojce, což je fajn. Problém je, že útočí pouze na jedničku nebo na dvojku. Spíš jenom na jedničku. Tak hodilo se mi trochu volna. Hele. Tak, to je další věc, kterou musíme probrat. Ještě tady máme jednoho. Jirka. Klidně mi tam dej jako Jirka 259. A můžeš ze mě udělat obětního beránka. No to ne, ale to každý tam bude mít svoje místo a z nikoho nebudeme dělat obětní beránky. A v sanatériu můžeš odstranit ty záporné schopnosti. Jasně, to vím, díky. Na to už se mi podařilo přijít. Takže z Persi bude Jirka. Persi je holka, že jo? No, nevypadá. Nebo jel? Já nevím. To uvidíme. 259. Aha, ono tady... Nefunguje numerická klávesnice, to je zajímavé. To je super. A zase třetí, čtvrtá pozice, dobře. To jsem nechtěl. A dobroděje chtěl Honza přejmenovat na... Laru. Morová lékařka. No, to se hodí. Lara. Tak. To je fajn. Tak. Taktik mašínci chtěl odpočnout. No to, ještě aby si nechtěl odpočnout. Má za sebou takovýho boje. Tak, známý podvodník. Fobie z pahorkatiny. příživník drsné pití rychlé reflexy. No, Počkej, jak to tam bylo? Drsné pití, no tak to by mohlo jít do krčmy, ne? Drsné pití, výčep.
No jasně. Počkej, není potřeba to ještě upgradeovat. Můžeme, snižuje cenu, jo, my jsme už upgradeovali výčep a hernu. Takže nás to nebude stát tolik. Možná dostavník bychom měli spíš upgradeovat, asi jestli půjde, že jo, protože aby nám to dávalo ty hrdiny příště jako rovnou 4. I když už teď máme docela dost hrdinů, tak abychom měli na výběr, ale nemůžeme dostavník. Kasárna hrdin zvyšuje velikost soupisky na 12. Hele, tohle možná bychom mohli udělat. Protože příští stejně výpravu tam budeme mít 4 hrdiny, tak i kdyby všichni umřeli, tak nám tady zbyde, 5 hrdinů a 3 nový nabereme, takže budeme mít furt 8 hrdinů. Což je v pohodě. Takže buď to můžeme zvednout kasárna jako počet lidí, protože teď můžeme mít 9 maximálně, můžeme to zvednout na odemkne se až po dokončení vylepšení bojových dovedností. Jasně, jsem přetáhní hrdinu. Takže já ho jsem, jestli to chápu dobře, tak ho jsem přetáhnu a on se bude nějakým způsobem asi vylepšovat ty svoje schopnosti, jenže předpokládám, že s ním nebudu moc chodit do boje, že? Pak sanatoriu, to se mi odemkne až pak a jo, takže no, to jsem chtěl teďka se pokusit vylečit nějakýho. To je další věc. Když ho dám do sanatoria, odstresuje se mi? A nebo ne? Jo? V tom sanatoriu jasně, léčí se tyhle věci, což je potřeba, protože pak ono jich naroste víc a víc a je z jeho magor úplnej. Ale bude se tam odstresovávat, nebo prostě jeden týden ho musím dát do sanatoria a druhý týden ho dát do krčmy a pak jsme prostě úplně bez lidí, že jo? To nevadí, hele. Takže výčep. Taktik jde do výčepu. Taktik se nám jde nabumbat. Lara tam má taky zasloužený nutkavé jednání, no ta by potřebovala do sanatoria. Drsné pití taky, ty bláho. Satanofobie, hele, když se bojíš satana, tak bys mohla jít do kostela, ne? Tady je Mareskot, a Mareskot už je vyléčená, Mareskot už je skoro vyléčená. Ten parchan tady furt oxiduje. Počkej, mám upgradenutý to opatství, nemám upgradenutý, mám. Mám, ale můžu ještě jednou. Hele, těch byst mám docela hodně, tak bych mohl transept. Erbu mám málo, ale. Erbu mám hodně málo. Tyjo, já nevím, jak to tady, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Jestli to člověk má udělat nebo nemá udělat. Ale ono to jenom snižuje cenu, jo. Ono to nezvyšuje jako množství toho odstresování. Kašlem na to. Senjina potřebujeme někam dát. Senjine, léčitelů dár zoofobie. Tak ty nepůjdeš do zoologický Senjine, ty půjdeš do nevěstince, ne? Půjdeš do herny, půjdeš si zahrát. Půjdeš si zahrát, Senjin si půjde zahrát. Rozdej mi. Tak, ti rozdáme. Plamínek... Ne, Darlon půjde, Rupík půjde, Ciller půjde a Jirka půjde. Vy půjdete, Plamínek? Že by Plamínek šel vylepšovat? Vykradečka hrobu je univerzální a mrštnou bojovnicí, která se ve formaci snadno pohybuje dopředu i dozadu. Útočí bez varování a pak se stahuje do stínů, kde pokračuje v útocích z větší vzdálenosti. Pokud nezvládne odvést svou práci vracími dýkami a otrávenými šipkami, poradí si díky svým posílením a krumpáči i v boji zblízka. No, to zní zajímavě, to rozhodně si poradila teda. Ústup do stínu, kontaktní zpět, přesnost, vržená dýka, otrávené šipky. Vržená dýka je docela fajn, protože ono se to hází dozadu, možná ty... Dáme vrženou dýku? Tohle... Au! Jo takhle, aha, hehe. Navolit bojové schopnosti. Já myslím, že to je zamknutý, že to nemůžu a... Já jsem to odemkl. No dobře, tak jsme za 1000 odemkli. Ale on tam není týden, takže to je jenom takhle jako na vodemykání. Aha, no nevadí, hele, Plamínku, zůstaneš tady, protože už stejně nemáme peníze. No a musíme jít na výpravu. Tady je kovář, tady se ještě vylepšují zbraně. Sem přitáhneme někoho ze soupisky a můžeme tady vylepšovat, což dělat nebudu. Tady máme inventář, jo, počka. Tady bychom měli... Rupík.
Dáme ti boty a pouze střelkyně zkuší. A žádnou střelkyní zkuší nemáme, no takže nevadí, jdeme, konečně, sakra, 10 minut tady. To by člověk tam mohl procházet teda bůh ví jak dlouho. A stejně by to neprošel všechno. Hele, tak co tady máme? Bysty, hele, byst máme dost, potřebujeme obrazy možná nějaký, nebo dokumenty bychom potřebovali, ale to už je tady těžký, no, obrazy. Projdeme si tohle, co tady dává. To je zajímavé, že tohle to zrovna nepřeloží, jako taška, kulíček nebo něco takového. Běžná, 20 šance na ochromovací dovednost, to je zajímavý. 3000 zlaťáků, vyboji 100% bitev, proskoumej 90 místností, hele, vybojím 100% bitev, na to si vezmeme možná A-team, na tohle to proskoumání místností bude lepší, takhle. Ciller je jasná první pozice, takže ty půjdeš dopředu, kámo. Rupík, ten je jasný, ten půjde na druhý místo. Tyjo, Darlone, tebe jsem chtěl vzít, sakra. Tak možná Ciller počká, protože Darlon čeká už od minula. A jde na to Darlon. Ten má zkušenosti už nějaký, tak půjde do boje. A jo, počkej, tenhle jenom buffuje, ten neútočí, ten jenom buffuje, sakra. To je zajímavé. No dobře. To bude zajímavý, to jsem nečekal. Tak jdeme na to, zásoby. zásoby. Hele, máme lopatu. Potřebujeme žrádlo. Potřebujeme louče hlavně. Dobře, tak třeba 13. A to bude asi všechno, ne? Dobře, nastoupí. To bude stačit, si myslím. Minule to stačilo. Docela s přehledem. Teď to bude stačit taky určitě. Myslím, že bude v pohodě. Teda, ale ten antik, co to bylo, jak je Jirka 259, jak to mě překvapilo, ta postava, ona jenom buffuje, ona... Ona neútočí, ona jenom buffuje naše, to je zajímavý, no. No dobře, kde jsme? My jsme tady. Bitva v místnosti s pokladem. Hele, my to máme všechno prozkoumaný, kde co je. Kdo to dělá? Kdo to umí? Pomalé reflexy, nenávist k lidem. Trouba, prokletí, nervozita, neklidná mysl. Stopař, že by? Ne. Žádná stresová penalizace při chůzi pospátku. Bohabojnost. 20 šance prosku. Něco nebo někdo nám odkryl všechny tyhle ty věci. Obsah pytle je můj 500 zlata. Jsme bohatý. To je past. Sakra. To je past. Jdem. Zneškodňování pastí. Odhalené pasti se objeví na zemi. Poté, co se k ním přiblížíš, vyber si hrdinu, klikni na past, tím se pokusíš zneškodnit. No, má někdo něco jako na pasti? Strach lidí, kleptomány, válečních světla, průzkumních trosek. Trouba. Rupíku seš trouba. Ale máš větší odolnost proti krvácení. Já nechápu, proč to pojmenovali jako trouba teda. Nenávist k lidem, pomalé reflexy. Nenávist k lidem. Jirko. hustá krev, grogy. Plamínek je grogy. Hele, plamínka nebude moc vytěžovat, ten už byl minule na tom. Rupíku. Zkus se to pokusit odzbrojit. Výborně, Rupíku. Ježíš, Maria, co blbneš? Jsi ve stresu hnedka. Ani jsme ještě nic neprovedli. Ne, on se už stresuje. Zapálíme si to. Tak. A jdeme dál. Tady bude boj. Boj. Ježíš, Maria, jsou to nějaký červy. Fuj. Překvapení. Jsme úplně v šoku z toho. Těžko říct, jestli otrávené šipky budou fungovat na ně. Co to je zač?
červ. Dá se nějak zjistit, jestli jsou sněť, ochromení. Jo, tady dole to píšou odolnosti. 40% odolnost proti sněti. Takže na ně vrhneme díky. Ty jsou docela easy na kill možná. Doraz ho. Má tam ještě spíš doraž ho. A tak tohle dorazíme. Výborně, dobře, Rupík. Rupík začíná. Hele, get down, sám hrdina 10 únik, vyléčení, on trošku léčí, jeden. Protect me. Posílení, tak. A zautočíme na tohle. Výborně. Hohohoho. Darlon to teda rozříz. To schytal trošku. Ale má odolnost. Plamínek, ty bláho, plamínek nějak nestihl se vyhnout. A je omráčen. Posílen. Tak. Tohle buffneme. Sakra, na Rupíka. Ten z toho depce skoro. Můžeš to prvního picni, tak super. Jak to, že nehraje plamínek? Ono to nejde úplně po pořadě, ty vždycky v těch kolech. Tak, super. Co jsme to dostali? Všechno není přeložený, koukám, ty bláho. Ta čeština je taková jako částečná. Menší nějaká starožitnost. 275 zlatáků v podstatě, to se prodá, takže... To se prodá, takže v pohodě. Je tady ještě něco? Tam by měl být ještě poklad nějaký. Ty máš na to štěstí, hele, Rupíku, tak to otevři. Pytel je prázdný, dobře. Dáme si louči, tak. Sakra, kostlivci. To jsem si mohl myslet, že kostlivci budou bránit tady poklad. Hele, jedovou hru? Ne. Vyléčení sněti, krvácení. Ono může léčit sněť a krvácení. Ty kráso, dobře, otrávenou šipku na tohodle kušníka. Kušníci jsou docela šmoudí. Takže bude hezky otrávený, výborně, chtěl sněť. Co to je, fuj? Co to házíš na Darlona, tam byl nějaký sajrajt mu do ksichtu. Na Rupíka útočí. Posílíme tohodle. Ty bláho, ty po nás jdou. Jak to, že jsou takhle jako rychlejší než my. Ale tyjo, Darlon to tady seká hlava, nehlava. A Rupík taky, ty bláho. Destroy them all. Tohle posledního musíme. Střela z kuše, vedle. Jo, jasně, on, jo, já už to chápu, jasně. Totiž on dá tohlensto, to kouzlo, jak jsem dával, tak na koho to dám, tak on bere damage místo něho, což je docela hnus teda, ale, ale budíš. Já nemám na co zautočit, ty bláho. Můžu útočit maximálně na ty těla, a to je na prd. Zaštít, sám hrdina pod označení cílem. Tak ničemu. Tak, zkusíme zničit ty těla a bude. Můžeš ho dorazit? Doraž ho, prosím tě, už. Tak, výborně. Rupíku, skvěle. Get down. Ale co to, musíme zkoušet ještě ty ostatní věci, co dělá. Fortifying vapors. Opevňující výpary, vyléčení. Zkusíme. O jeden stupínek ho to vyléčilo, to jako není moc. Vrhni díku, plamínku. Výborně, ta byla přesně mířená díka. Dvě bisty, no paráda, a zase Minor Onyx, no ty. Tak, kdo to otevře? Rupík má štěstí, ale Rupík má málo života. Kdyby tam bylo něco hnusného, tak odemčená trulice, nachladne podle se stojí dlouho, zapomněla. Obsah je tvůj?
250 zlatadové jídla, super. Hele, napapáme se. Tak, ty si taky dej něco, tak. Že nás čeká ještě dlouhá cesta. Tak, teď musíme jít zpátky. Musíme jít zpátky. Tady to vlastně bylo prozkoumej 90% místností, že jo, takže tu poslední místnost teda asi nebudeme muset úplně prozkoumávat. Hele, vezmeme to asi takhle, no ne asi, ale určitě, protože navíc tady je bitva, aha. Ježíš, už jsou zase v depce. Ježíš, co tě to deptá, přestaň být zdeptaná. Tak, musíme jít sem. Hlad, no vidíte to, teď jsem jim dal najíst a mají zase hlad. A léčí to jenom takhle o jedno. To je úplně pitomý, to mě štve tohle. V pytli je kořist, co tam je? Dokumenty, ty potřebujeme. Dva jídla, paráda, hele. Zapálíme a potřebovali bychom nějakou pochodeň taky ještě najít, aby nám nedošli náhodou, protože si myslím, že by nám mohli dojít. Tak, tady jsme, jdeme sem. Co tady bude? Překážka a rekvizita. Tak. Ta lopata tam byla, že jo? What the fuck? Pytli je kořist. By mě zajímalo, jestli to dělám dobře s tou lopatou, nebo nedělám to dobře s tou lopatou, protože oni stejně jako těžce dostanou depku z toho úplně hrozně. To nechápu, jak je to možný, what the fuck? Co se děje? Tak. Takže to musíme rychle projít. Darlon má zatím štěstí na všechny tyhle ty věci, co nacházíme. A... Plamínek, únik, skvěle. Výborně, plamínek dává pozor, na rozdíl ode mě. Musíme ještě pochodeň. Tak, otevři se. Nemůžu si dovolit víc stresu. Jo, můžeme jít sem, dobře, tak. Jdeme. Sakra, to jsme byli úplně zničení z přepadení. Přepadení a překvapení. Otrávenou šipku na toho posledního parchanta. Hezky se napapej, dostaneš sněď. Výborně, hele, doraž ho tohodle. Kritický zásah rupí. Našapal jsem tě při blafování, příteli. Get down, sám hrdina. Co je tohle, co to nechá? Zkusíme to, jo, to je na něho. Posílení, aha. Úplně nevím teda, k čemu to je, dobrý. Chromující úder. Jste základní přesnost 90, plus 15% poškození versus nesvatá. Aha, oni jsou nesvatá, huhu, takže útok z hůry. A výborně, jeden zásah. A je po něm. Únik vedle, a za dvě, sakra. 15 ještě. Teď mě ani tak netrápí. A výborně, rupík. Teď mě ani tak netrápí ta damage, jako ten stres už začíná. Darlone, ty jsi těžce vystresovaný, ty potřebuješ zase do kostela asi. Protect me. Vůbec netuším, k čemu to je, ty schopnosti tady, tohle. Ale jako evidentně třeba můžou pomáhat, no. Asi únik, výborně. Oni posilujou, že nějaký ty schopnosti, vlastnost únik. Únik, jako únik berou jako možnost, jak se vyhnout útoku. Jo, to je asi ono, že jo. Únikem myslej to, že jo, jako mám šanci se vyhnout tomu útoku. Což teda jako mi přijde docela výborně, 4 erby.
debilní to pojmenovat únik, když to má být jako třeba vyhnutí nebo něco takového, ale budíš. Co je tohle? Místnost s rekvizitou. Neklikám na žádný šmejdy takový ty, co jsme minule klikli a byla z toho obrovská potvůra s chapadlama, která nás totálně zmasakrovala. Ježišmarja, banditi! Zbojnický hrdlořez. Jsou odolní proti sněti? No trošku, ale dáme mu sněť snad. Sněť, výborně. Ty force guard by ally, get down, sám hrdina. Když on nemůže nic dělat, to je to. Vyléčení. Hele, ten, Darlon už se nemůže dovolit moc dostávat damage a taky kvůli stresu, takže mu dáme jestli to je tak, jak to chápu, že únik přidává možnost jakoby vyhnutí se útoku, tak to dáme Darlornovi. On to asi dává teda všem, evidentně. A mod poškození, oni nejsou ale nesvatá, oni jsou člověk, no to nevadí, dáme mu tohle. Za 10, jsou odolnější než ty kostlivci. Docela dost odolnější. Sakra, on může střílet na všechny. Ten bude taky střílet, kobercová palba. To není dobrý, to není dobrý. To jsou hodně drsný tíhle. Ty král. What the fuck? Darlone. Výborně. No bude vojden, to je léčení k ničemu. Kritický zásah na plamínka, on krvácí, on zemře plamínek. Ochromující úder. Za dva. What the hell? Počkej, cože? What? Ne, práh smrti. Práh smrti, když hrdinovi klesne stav zdraví na nulu, dostane se na práh smrti, v tomto stavu hrdinové trpí postihy ke statistikám, když použiješ hrdinu léčení z prahu smrti, dostaneš. No, jaký léčení? To je skvělý, ale sice návoda, slouží k vymírání zla. To je dobrý, ale 10 únik vyléčení, sněti krvácení, no, můžu vyléčit sněť a krvácení. To je všechno, ale nevyléčí ho to. Toho zabije stejně, no, ale únik, super. Už mě to nebaví. Ježíš, jak to, že ho nezabil. Jsou nějaký super vodolní tělenství šmejdi. Prach smrti. Kolik mu zde se zdraví? Zabijeme. Zvládneme to. Kurva. To musíme zvládnout. Ne. Rupík Darlon.
smrtící, Darlord je mrtvej. Rozvahy nejlepší přítel, první z dva hrdinů položil život, Darlord je první mrtvej, oh shit. Ve těch službách lidí můžeš buď ustoupit z boje a výpravu v zájmu záchrany ostatní ukončit nebo pokračovat, ale volba je na tobě. Pokud se ti to stalo během výuky, ústup není možný. Pokud se ti to stalo během výuky, no, tak jsi v háji, no. Ach jo. No, on nekrvácí, no, takže musíme... Já nemůžu šipku na něj hodit, sakra. Kudlu. Trávenou. Dostal sněť, ale to je k ničemu. A ani ho nemůžu vyléčit, protože... Ne, do háje zelenýho. Tyjo, zabhouš! Rupíku! No, výborně, sněž ho dostal. Ty kráso! Prsten vraha, no. 600 zlatáků. Máme něco... Co je tohle? Návrat z prahu smrti. Co nám ještě zbývá do konce mise? Do konce toho... Počkej, hele, zkusíme to do té druhé místnosti. Ne! Oni na nás hnedka zaútočili. Ustoupit z boje. But in failing to recognize it. Sobectví, what the fuck? Oh, tady je nějak... beznaděj. Plamínku. There can be no hope in this hell. No hope at all. Ach jo, tak tohle teda dopadlo velice neslavně. Ale velmi neslavně ten konec. Počkej, vítězství, jak to že, what the fuck? To nechápu. tohle to bude špatný. Darlone, ne, proč, sakra. Ach jo. Rupík nekrománie, no ty bláho. Ah, ty bláho, tak tohle byla výprava teda a to jsem myslel, že to bude easy, ale ty hrdlořezové nás teda pěkně dostali, no. To bude chtít asi pořádně, nebo to bude chtít vzít náš původní tým. Jsem připraven, můžeme vyrazit, Cillere, jasně Cillere, hele, to můžeme, Jirka je totálně úplně vzdeptaný, Plamínek taky totálně, Rupík taky totálně, oh boj, zrušit, kdo tam je, Taktik Mašín, hele, vám už to budu moct zrušit, ale 33 minut, ty bláho, otevřelo se nám sanatorium, horský vůdce a domácký povoz, na to všechno se podíváme v příští epizodě, tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, Taktik Mašín chce další víno a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.